Další sbírkové předměty získalo muzeum v Sokolově. Nálezce tzv. Sudetské bedny ze Sokolovska odevzdal kovovou truhlu do rukou odborníků. S kamerou jsme se zajeli podívat, co se v desítky let staré krabici ukrývalo. Jsme teďko na počátku zkoumání. Každopádně obsah té bedny bychom si mohli rozdělit na dvě takové základní poloviny. Byly tam poměrně dost knížek a ty knížky byly hodně školního charakteru se zaměřením na zeměpis. Bylo tam poměrně dost map. Takže jsou tam nejrůznější mapy, ať už z okolí, nebo třeba i různé školní atlasy. Takže třeba tady se můžeme kouknout, bohužel je to všechno v takovém takzvaném salátovém stavu, ale jsou to třeba různé školní atlasy, nebo mapy, nebo tady je taková krásná mapa, která tenkrát propagovala po Ohří. A tady vlastně vidíte celou takovou hromadu. Potom jsou tam nějaké knihy, které byly z období druhé světové války, takže tady třeba vidíme Šlák nach Ibody Soviet Union, takže tady víceméně vidíme, že tam čerpali nějaké informace nejspíš z období, kdy vlastně už probíhala válka, která postupovala do Sovětského svazu. Čili období po roce 1941 a následně teda bych chtěl upozornit tady na tuto část a to je pro nás velice zajímavá. Jsou zde rodinné dokumenty a konkrétně všechny ty dokumenty tak míří ke dvou rodinám. Jedna je rodina Heinlových, píše se to H-E, Heinl, a potom rodina Denglerových. Ty rodiny byly spolu spřízněné a Heinlovi bydleli ve Starém Sedle a Denglerovi bydleli v Královském Poříčí. Pro nás, teda, co je nejzajímavější asi, tak jsou dokumenty, které se vztahují ke smrti syna Josefa. A máme tady k dispozici ta dopis, který napsal velitel, a další dopisy, bylo to konkrétně v roce 43, že zemřel a následně teda potom tady máme i například vojenskou knížku toho Josefa, Gefreiter Josef Heinl. A co je zajímavé, a já to teda viděl poprvně, že vlastně dostal, a konkrétně bylo to poslané v roce 1944 z Karlových Varů, tak dostala ta rodina do úschovy tu vojenskou knížku svého padlého syna. A tady třeba vidíme fotku jeho. A podle mě teda, ještě jsem to úplně neskoumal, ale je to podle mě ta stejná osoba, jako ji vidíme tady na fotografii. To znamená, že on nejdřív byl v takzvané Todtově organizaci, což byla taková pracovní organizace, která třeba stavila různá opevnění a tak dále. A potom ta následně musel narukovat do Wehrmachtu a tam potom teda zemřel někde podle těch dopisů jižně od Leningradu. Máme tady i různé fotografie rodinné a co pro nás také bylo docela zajímavé, tak byly fotografie, které se nejspíš týkaly otce tohoto padlého příslušníka rodiny Heinlových a je tady třeba ze záru napsáno Andenken an Heinrichsgrün 1916 a je to vlastně vzpomínka na Jindřichovice a je to právě o tom, že v Jindřichovicích na Sokolovsku byl největší zajatecký tábor v Rakousku-Uhersku a prakticky zde potom jsou některé fotografie, které tam bohužel zrovna byly docela v dezolátním stavu, ale jsou to fotografie, které právě se týkají těch Jindřichovic a pro nás jsou velice zajímavé. To zkoumání bude ještě probíhat a uvidíme, co ještě z těch dokumentů vypátráme.
Ale chtěl bych tady ještě zmínit poslední část obsahu bedny. A prakticky všechno to samozřejmě bylo o tom, že Němci, když docházelo k odsunu, tak si mohli vzít jenom 30 kilo na osobu, takže samozřejmě brali ty nejnutnější věci a věci, které jim bylo povoleno vzít. A potom takové ty zbytné věci, tak právě tam docházelo k tomu, že prostě někde si to zakopali. Většinou my třeba se k těm věcem, které jsou zakopané, nedostaneme, ale už před 2 lety jsme dostali nález tady ze sokolského Šenvertu, také s podobným obsahem, byly tam také knihy a různé drobnůstky. A tady v tom případě teda ty drobnůstky jsou také vlastně zajímavé, konkrétně ten majitel byl nejspíš nějaký buď kotil, nebo nějakým způsobem se zabýval hodinami, takže tady jsou hodinové strojky, různé ozubená kolečka, ale třeba holení, tady to jsou nějaké nejspíš fotbalistické ceny. Nevím taky, jestli tady to je fotbalistický nebo prostě z nějakého jiného sportu. A tady potom vidíme váhu a to je taky docela zajímavé, hořák. Hořák, vidíte, že jsou prostě uřízlé ty hadice a tady o tom se tady dohadujeme, co to je, ale někdo říkal, že prej snad údajně by to mohlo být klapky na uši pro koně, který vlastně to měli proto, aby se nelekli, když vlastně je nějaká střelba. Takže v kostce sudetská bedna bude prozkoumána a ještě my nějakým způsobem uvažujeme, že trošku budeme porovnávat tyto nálezy od lidí, kteří skutečně prostě nebyli bohatí, s nálezem sokolovského zlatého pokladu, který budeme tady prezentovat v Sokolovském zámku od podzimu. A tam se sice jednalo o malý balíček, ale ze šperky velké hodnoty a právě bude tady v Sokolovském zámku ve sklepě velká expozice a přemýšlíme, že právě možná nějakým způsobem porovnáme ty zlaté šperky i s těmi věcmi, které nejsou tak víceméně hodnotné, ale pro ty své majitele nějakou hodnotu měly. Ještě úplně na závěr bych chtěl zmínit to, že samozřejmě se budeme snažit vypátrat ty potomky, ať už Heinlových nebo Denglerových, takže budeme zkoušet pátrat mezi vysídlenci a pokud se nám podaří je vypátrat, tak minimálně bychom je chtěli s obsahem těchto beden seznámit.